Co dělat, když zaměstnanci požádají o sdílené pracovní místo? To nám prozradí advokátka doktorka Zuzana Rennerová. Paní doktorko, jaké formální náležitosti musí být splněny? Já bych ráda úvodem podotkla, že sdílené pracovní místo je nový institut, který zavádí aktuální novela zákoníku práce. Je to skutečně novinka, protože podle současné platné a účinné právní úpravy může s pracovní dobou disponovat pouze zaměstnavatel, až na určité výjimky, jako v případě třeba výkonu práce mimo pracoviště zaměstnavatele nebo mimo třeba pružného rozvržení pracovní doby. Podstatou sdíleného pracovního místa, abych vůbec osvětlila, o jaký institut jde, je dohoda dvou nebo vícero zaměstnanců, kteří mají jednak sjednanou kratší pracovní dobu, jednak stejný druh práce o tom, že se budou právě střídat v rámci pracovního místa a budou si sami určovat směny v rámci pracovní doby. A to na základě společného rozvrhu pracovní doby, kdy každý z nich bude povinen odpracovat stanovenou týdenní pracovní dobu v rámci vyrovnávacího období, které nebude moci být delší než 4 týdny. Je to novinka, která nebo vlastně duch celého tohoto opatření je veden záměrem, aby zaměstnanci, kteří jsou určitým způsobem znevýhodněni na trhu práce, nebo především tedy zaměstnankyně, byly schopné slaďovat svůj osobní, soukromý a pracovní život. Čili záměrem je jednak umožnit, aby se mohli snázejí navrátit do pracovního procesu, případně aby vůbec nemuseli ve výkonu práce nějakým způsobem jej končit nebo jej omezovat tím, že se právě nastaví flexibilní podmínky. Ale ráda bych řekla, že se bude jednat pouze o právo, nikoli v povinnost zaměstnavatele a samozřejmě a priori to bude dopadat, nebo výlučně to bude dopadat na zaměstnance v režimu zákoníku práce, to znamená nikoli například na státní zaměstnance, na které se vztahují jiné zvláštní předpisy, typicky zákon o státní službě. A k vašemu dotazu, ten institut nebo tedy to sdílené pracovní místo se bude zřizovat dohodou, asi primárně tedy v rámci pracovní smlouvy, po případě individuální dohodou mezi zaměstnavatelem a tím, kterým dotčeným zaměstnancem. Bude muset být dodržen požadavek písemné formy, ovšem nepovede to případně k nicotnosti. Určitě je nezbytné domluvit právě v rámci té dohody způsob rozvržení pracovní doby, to znamená ty konkrétní časové úseky, ve kterých si budou zaměstnanci volit pracovní směny. Samozřejmě příhodné je i pamatovat na to, na vůbec způsob rozdělování těch pracovních úkolů, aby byli schopni vlastně zaměstnanci realizovat ty pracovní úkoly řádně a včas. Dovedu si představit situaci, že si zaměstnavatel vymíní, aby třeba ti konkrétní zaměstnanci byli povinni být na pracovní době v určitý vymezený čas právě proto, aby byli schopni ty pracovní úkoly dobře realizovat. A nutno říci, že pokud si nesjednají omezení doby trvání tohoto opatření, pak se bude jednat tedy o dohodu na dobu neurčitou. Jaké povinnosti mají zaměstnanci, kteří sdílejí pracovní místo? Tak primární povinností zaměstnanců bude předložit zaměstnavateli alespoň týden před začátkem toho konkrétního vyrovnávacího období, které nebude moci být delší jak 4 týdny, jak jsem říkala, a společný rozvrh pracovní doby, a to v písemné podobě. Pokud by tak neučinili, ať už se nedohodnou nebo tak prostě neučiní, tak ten společný rozvrh pracovní doby určí sám zaměstnavatel a je povinen zaměstnance s tím obeznámit bez zbytečného odkladu. Stejně tak zákon bude připouštět, aby zaměstnanci mohli flexibilně zase vazně na konkrétní okolnosti, které se jim mohou vyjevit v soukromém nebo pracovním životě, aby mohli modifikovat ten společný rozvrh pracovní doby, a to nejpozději 2 dny před tou konkrétní směnou, které se ta změna týká. I zde bude právní úprava flexibilní v tom, že si mohou se zaměstnavatelem sjednat odchylnou dobu, to znamená, nemusí respektovat ty 2 dny, mohou si tu dobu prodloužit nebo zkrátit. Ať už v rámci tady té dohody, kterou si zřídí tady tento institut, a nebo dohodami ad hoc. A ještě je potřeba říci, že na rozdíl třeba od slovenské právní úpravy zaměstnanci nebudou mít generální zákonnou povinnost zastupovat se v případě, kdy konkrétní zaměstnanec v rámci toho sdíleného pracovního místa nebude schopen tu práci vykonávat. Na druhou stranu máme smluvní volnost subjektů pracovně právních vztahů, pokud si zaměstnanci i toto sjednají, to znamená konkrétní zástup v rámci té pracovní doby, pak samozřejmě to bude možné. Zase je možné to upravit paušálně v rámci té dohody anebo ad hoc ve vztahu k těm konkrétním okolnostem, které mohou nastat. Je možné sdílené pracovní místo zrušit?
Určitě, jak už jsem říkala, jedná se o flexibilní institut, jehož účelem je skutečně umožnit zaměstnancům flexibilní výkon práce. Na druhou stranu bych i ráda podotkla, že to bude institut, který bude výhodný pro zaměstnavatele, protože přenese ten konkrétní rozvrh pracovní doby na zaměstnance do určité míry. Samozřejmě příhodné bude, aby se na tom zaměstnavatel a zaměstnanec na skončení té dohody nebo závazku z dohody o sdíleném pracovním místě dohodli. Pokud by se nedohodli, pak je dána možnost výpovědi v alespoň 15-denní výpovědní době, ať už tady s uvedením důvodu nebo bez uvedení důvodu. Může to být konkrétní překážka, která zaměstnanci bude bránit v dalším pokračování tohoto režimu. A nebo prostě třeba zaměstnanci nebo zaměstnavatele zjistí, že jim to nevyhovuje. I to se může stát. I zde by měl být dodržen požadavek písemné formy. Na druhou stranu, pokud se tak nestane, opět to nepovede k něcotnosti, v uvozovkách pouze k neplatnosti. A je třeba říci, že samozřejmě nekončí pracovní poměr. To znamená, pokud dojde platně tedy k zániku toho sdíleného pracovního místa, tak samozřejmě zaměstnanec pokračuje ve výkonu práce dál v tom pracovním poměru. To samé platí ve vztahu k ostatním zaměstnancům, kteří vlastně po zániku závazku dohody nebo závazku plynoucího z dohody o sdíleném pracovním místě, jak si pro ně vyplývá. To znamená, tam zákon stanoví jednoznačně, že ten režim se bude uplatňovat pouze do konce vyrovnávacího období, které aktuálně probíhá, potom už nikoli.